U příležitosti 120. výročí otevření knihovny vyšla na konci roku 2016 také kniha s názvem Literární průvodce Hradcem Králové. Když pan Jan Pěta přišel s rukopisem téhleté knihy, tak jsme si říkali, že to je právě výborná myšlenka, že Hradci přineseme takový dárek k tomu našemu výročí vlastně a oslavíme tím literární osobnosti, které v Hradci působily, žily a vlastně v jejich díle se Hradec odráží. Jejím autorem je bývalý ředitel knihovny Jan Pěta. Kniha byla vydána pro veřejnost jako podsta hradeckým literárním osobnostem. Ta kniha je koncipována opravdu jako průvodce zve k vycházkám Hradcem Králové té historické části, v té nové části města, po místech, která jsou spjata s životem spisovatelů, kteří k Hradci patřili, kteří se tu narodili, kteří tu bydleli, kteří tu studovali, kteří tu pracovali třeba například. Prostřednictvím literárního průvodce Hradcem Králové se můžete vydat po stupách známých i méně známých autorů a objevit tak místa, která v minulosti navštěvovali literární múzy.